Poslanci už nebudou prosazovat, aby se sňatkům stejnopohlavních párů říkalo manželství. Nově by se takovým svazkům mělo říkat partnerství. Shoda panuje v tom sjednotit práva stejně, jako je mají manželé. Spory jsou v koalici ale nadále kvůli případné adopci dětí. Místo manželství, partnerství, kompromis, který by mohl vyřešit narovnání práv párům stejného pohlaví. To je určitě vstřícný krok vůči té části společnosti, která nechce, aby se manželstvím nazývali i stejnopohlavní svazky. Právě o název byl ve sněmovně největší spor. Manželství vidíme jako v podstatě definici uzavřenou mezi mužem a ženou. Narovnání práv by umožnilo partnerům například dědit nebo být společnými pěstouny. Pojďme narovnat ta práva, ale nepojmenovávat toho manželstvím. Ne všichni jsou se změnou názvu spokojeni. Pro mě změna názvu jako takového není moc šťastná, protože k určité stigmatizaci menšiny lidí s jinou sexuální orientací může vzhledem k tomu docházet i v budoucnu. Především pak ti, kterých se to týká. Slovem partnerství to už nějak znehodnocuje ten vztah, který máme. Jsme se nikam neposunuli. Do emotivní debaty se zapojily i české firmy. Napsali dopis premiérovi, aby manželství pro všechny vláda přijala. Přijetí manželství pro všechny páry považujeme za správné, nejen z hlediska odstranění nerovností, ale také za přínosné, pokud jde o získávání dalších investic. Naopak někteří podnikatelé jsou proti. Vlastně nešlo ani tak o to vystoupit proti korporacím, spíš o to podpořit manželství jako svazek muže a ženy. Spor nadále zůstává o adopci dětí, především co se týče náhradního mateřství. No já si prostě nemyslím, že se děti mají v tomhle směru vyrábět. Poslanci dnes nakonec k žádnému závěru nedospěli. K debatě o manželství pro všechny by se v rámci výboru měli opět vrátit až na konci listopadu. Jan Socha, CNN, Prima News.